Tak schválně, pojďme si dneska do třetice probrat nějaké věci v Ukrajině. Pojďme začít, začít samozřejmě tam, kde zprávy, zprávy pro nás ukrofašisty jsou nej, nejpopulárnější, což znamená, tady máme, tady máme, tento, tento vrchol, tenhle ten sever. Sever, kde dochází samozřejmě k útokům směrem k Charkivu a momentálně, momentálně, tady v podstatě tohle je ta situace, která je, která je nejvíc problematická pro, pro, útoky z Ruska z toho důvodu, že v podstatě Ukrajinci tam poslali docela dost posil a dělají to velice demonstrativně tak, aby právě jako znemožnili, nějaké nějaký postupy a dokonce se zdá, že se připravují prej i na nějakou formu, formu protiútoku. Hovoří se, že tady nějakých 15 tisíc potenciálně prostě Ukrajinců v této oblasti připravených, připravených, tam naběhnout a vyhnat je, vyhnat je tady z této oblasti. Těžko říct, jestli je to vůbec dobrý nápad, a myslím, jako z hlediska toho, zdali to za to stojí. Spíš tady, a ten argument by použil, no, by použil. Použil ho ve skutečnosti zase William Spaniel, který je, který je můj oblíbený analytik, akademický k těmhle těm věcem a v podstatě v jeho, v jeho posledním videu, tak hovořil, hovořil, o tom, že ten jeden důvod, proč se možná Ukrajinci momentálně tak jako brutálně soustředí na tu charkovskou ofenzívu, která se zdá, že prostě jako v tuhle chvíli vážně nevychází Rusům, tak je kvůli tomu, že je to že je to něco, kde co je zprávově uh, populární. Jo, že v podstatě, že momentálně západní média se především věnují, jako když budou mluvit o Ukrajině, tak z velké části budou mluvit právě o téhleté části fronty. To znamená, že dělají to, dělají to především kvůli tomu, aby když dojde k úspěchu, tak v podstatě v západních médiích to bylo viděné jako velký úspěch, to znamená, že prostě bude větší podpora a tak dále. Ovšem, kdokoliv, kdo momentálně sleduje tu, tu situaci na Ukrajině, ví, že ta situace jediný místo kde v podstatě je tak nějak jako dobrá jako kde se vyvíjí tak nějak pozitivně je přesně tahle ta oblast tohle je to místo kde kde skutečně se něco Něco děje pozitivně, kde jsou nějaké šance na nějaké protiútoky, kde skutečně i to plítvání těch ruských sil jako nej, nejsilnější a nejviditelnější. Ovšem, a teďka přejdeme k těm k uh, tragičtějším věcem, a to je, to je v podstatě zbytek fronty. I když se teda jako samozřejmě v minulosti. Teďka, teďka se mluvilo i, že došlo k nějakým jako protiútokům tady v této tý oblasti, nějaká část tady tohoto šerebeckého lesa, nebo jak se to jmenuje. Já se doufám, že jsem trefil, protože z nějakého důvodu mi to vyběhlo hlavě, budu, budu, předpokládat, že jo, ale že tady došlo k nějakým protiútokům, ale to, co skutečně, na čem skutečně záleží, uh, nebo co, co, si myslím, že, že, je to hlavní, kam se koukat, tak jsou teďka, tak je, nebo jako kde, kde teda Ukrajinci jako to úplně nedávají, tak je především prostě ten, ten, jeho východ, ten jeho východ celkově. Myslím si, že hnedka, hnedka začít můžeme teda u Časivjaru, kde došlo, uh, kde došlo konečně, a teďka konečně, uh, konečně nemá být pozitivní, ale kde došlo, kde došlo k teda k zabrání týci citadely, tady, týhle, tady, tě, tady, tě, tady těm panelákům, k zabrání těm panelákům, který Ukrajinci drželi dlouhou dobu, velice dlouhou dobu dokázali držet tyhle paneláky, ale prej už to bylo natolik jako rozbombardovaný, natolik, natolik tady v podstatě dostávali sodu především od těch zase, zase uh, klouzavých bomb, těch kluzákových, těch, uh, těch co se doplachtí na to místo, že v podstatě ty paneláky už se staly jako neuberánitelný a ty útoky začaly být jako moc moc silný a museli, museli teda vypadnout za tenhle ten kanál. Uh, ano, těch paneláků už tam moc není, ty paneláky skutečně byly roz, rozstříleny kusy ten ohromný problém, ten problém tady tohle je sice braný jakože uh, OK, no tak zabrali tady pár paneláků, cool, dobrá práce rusové, dokázali jste zabrat pár, pár paneláků, teďka zaberte zbytek časy v jaru. Ten problém je, jakým způsobem je ten časy stavěný. Jo, že když jsme se o tomhle bavili, uh, když jsme se o tomhle bavili v Bachmutu, jo, když se kouknete tady na Bachmut, tak to, tak to, bylo o tom, že když tady zabírali tyhle, ty, tyhle ty části, tak jsme mohli říct, dobrá práce, zabrali jste pár, pár baráků, teďka zaberte zbytek toho Bachmutu. A teďka zaberte prostě tady citadelu. Ten problém, jak vidíte, tak tady byly ty paneláky. Tady byly především paneláky, tady byly malý baráky. Jo, ačkoliv máte tady, tady malý místo, ale to nebyla moc vysoká budova. Ten, tady je, tady, je, to přesně opačně, do nějaký míry teda aspoň, nebo minimálně u tohoto kanálu. Ten kanál by za, za nejskvělejších okolností byl dobrá, dobré místo, který bránit, protože samozřejmě překročit kanál, i když to jako není žádný super jako, uh, nářez, že by to byla nějaká velká řvoucí řek, řeka, a uh, rvoucí řeka uh, tak je to, tak je to stále, stále, nějaká překážka, která se musí nějak, nějak prostě překročit, ale uh, jde o to, že tady nejsou nezbytně právě ty vysoký budovy, Jo, tady nejsou ty vysoké budovy byly v této oblasti, tady nejsou ty vysoké budovy. Tady jsou baráky. A baráky se dají bránit, ale dají se podstatně lépe rozbombardovat taky. Což samozřejmě tak, jak momentálně rusové útočí, tak to je v podstatě, co, co to dělají. Jo, že v podstatě ten panelák taky zničíte, když na něj naházíte hromadu bomb. Ale prostě panelák je efektivně bunkr do nějaký míry. Prostě ačkoliv samozřejmě ty bomby jako s tím panelákem zamávají, že ty panely nejsou jako super velký, tak je to furt jako beton s železem. Takže to znamená, že prostě ten, ten panelák něco vydrží. Pár těch bomb jako zvládne. Problém je, že běžný barák, i když je to krásný cihlový baráček, když to nejsou nějaký americký prostě z tak jde o to, že prostě po pár bombách, jako ten barák je, jako ty hromada baráků je naprosto jako k ničemu, nemají střechy, nedají se pořádně používat jako bránící pozice. To znamená, že prostě tady tahle, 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 tahle ta část je mnohem komplikovanější na bránění. Jo, takže tady můžeme očekávat relativně brzo, jakože i když, i když ta pozice prostě toho bránění je docela dobrá, jo, jakože to že, to, že tady máte ten kanál, tak vám to vytváří nějakou obranou pozici, tak reálně tady tohle to nebude klást dvohromný odpor. Jo, z největší Prostě to nebude klást ohromný podpor a můžeme očekávat, že prostě v následujících řeknu týdnech, protože, protože prostě. Uh... Protože, protože, ten postup není zase jako extrémně rychlej a bude to stejně jako komplikovaný, ale v následujících týdnech můžeme počítat, že tady tohle to by mohlo padnout a ty týdny jich nebude pravděpodobně mnoho. Jo, a pak následně až tady zase další, další část je nějaký jako vyšší baráky, ze kterých jako je to možné kontrolovat a v tu chvíli tady tohle to by bylo větší, větší problém jako dobývat. ale prostě tak jak to momentálně je tak jako to ztráta to, tady tohleto byla byla velká jako byla, uh, je docela je docela drsná není to vůbec příjemný ty obranný pozice samozřejmě byly zničený, což zase znamená takový to mlácení hlavou do zdi ale prostě Není, není to v žádném případě dobrý. To, co... Uh, otázka je samozřejmě, jak dlouho to ještě potrvá, jakým způsobem jsou schopní uh, takovýhle stíl útoků vůbec dělat, protože ty útoky jsou drahý. Jako ty útoky nejsou nejsou ani náhodou zadarmo. Ta obrana taky není zadarmo ovšem. To, co je tady asi nejzajímavější dále v této tý oblasti, tak je New York. Tady si můžeme všimnout, že New York... Uh, to možná přepnu, ať to, ať to ať můžeme všichni ocenit, že se to jmenuje New York, a tak momentálně, momentálně se dokázali dostat k New Yorku, což zase je, představuje určitý problém, představuje určitý problém především kvůli tomu, že tady ta situace byla relativně stabilní přes dva roky. Jo, jakože uh, do nějaký míry, tady máme samozřejmě a dívku, a v dívku, tak prostě tali, tahl, tahle ta pozice uh, byla nějakým způsobem jako stabilní nějakou dobu. Uh, otázka je, jak moc, uh, jak moc silná, jakože jak moc další jako ty obrané pozice tam jsou, protože ta Jur. Dívka? Byla, byla nějak bráněná, samozřejmě nějakým způsobem, nějakým způsobem byla, byla jako obrněná, zároveň tady byly prostě nějaké pozice, ale v mnoha případech, jako tak, tak jak to, to bývá, tak jak to bývá, tak uh, ty, ty, nejlepší obrané pozice nejsou úplně nezbytně přímo na té hranici. Jo, hlavně po těchto těch dobách. A, to, a otázka, otázka, je, zdali tenhle ten výpad není něco podobného, jako jsme viděli právě v rámci uh, v rámci uh, té Charkovské oblasti, kdy vlastně se protnulo ta Okay, bráněná pozice, ale ne super bráněná pozice, a následně teprve přichází ta superbráněná pozice. Jo, to, to je právě takový to, že uh, možná to tak je, že jo, tady, tady ty obrané pozice nebyly pravděpodobně zas až tak vybavený, protože se nepočítalo s útokem na New York, ale prostě přichází, přichází i ten útok na New York a kdyby, kdyby padl New York, tak to by bylo, by bylo samozřejmě průser už jenom z hlediska toho z hlediska uh, propagandistického, protože New York byla jedna z takových těch pozic, která taky jako byla vydělá dlouhodobě jako pevnost ale pevnost, která má teda nějaký ty výškové budovy, má nějaký ty pana, paneláky, jo, na rozdíl prostě od toho kdy když si všimnete, že prostě v tuhle tu chvíli tady padají běžní baráky, když to, když to, tady, teprve, tady teprve přicházejí ty, ty paneláky, které skutečně jako znamenají nějaký ty větší obrané pozice. Uvidí se Uvidí se, jak dlouho, dlouho to potenciálně bude bránit, ale myslím si, že v následujících nějakých jako, nějaký době můžeme očekávat, že prostě minimálně se tady zabere, zabere něco takový dlouho, jakože může dojít prostě ke stabilizování té uh, ruský ruské linie někde tady. Uh, další věc, to je ta další jako důležitá, tady se hodně, hodně hovoří o těchto postupech, tady jsme, tady jsme tohleto probírali v podstatě už uh, podstatně dřív a to bylo to, že se očekává taky, že ta lajna by se měla stabilizovat zhruba tady, jakože mnohem silnější obraná pozice a že je do, do nějaký míry až jako fascinující, že to tady stále Ukrajinci vlastně částečně drží a pak jako uh, ta novo, novo Oleksandr, co ale je zase? Novo. OK, to je to Novo. jo. Tak byla, byla zase sundána nějakým způsobem. Všem další obraní pozice jsou tady, takže otázka je, jak dlouho budou postupovat. Ale prostě v podstatě ta, ta asi nejdůležitější věc tady, tady celá tahle ta lekce je v podstatě v tom, že na všech ostatních místech, Jo, včetně i tady stajomarovské bylo, bylo dobitý zpátky, tak na všech ostatních místech prostě rusové v tuhle tu chvíli postupují. Jako postupují zase za cenu obrovských ztrát, jak techniky, tak lidí ale, ale postupují. A uh, otázka je, zdali, jakože, jelikož, když se jenom vezme, že momentálně se prostě připravují proti útoky tady, tak se dá předpokládat, že asi jako v tuhle chvíli Ukrajinci zvolili tu strategii, že se jim vyplatí z propagandistického hlediska vyměňovat určitý území za, uh, za nějaký pozice. A předpokládám, že nejvíc, co se hrotí, bude pravděpodobně ten časivěr a pak pozice tady. Jo, ta, že, že pravděpodobně Uh, pravděpodobně nechtějí ztratit tady tohle, protože by ztratili uh, tady tuhle hlavní, hlavní spojnici, která bude jako velice, velice důležitá. Uh, na severu jednotky hranic. Zvy si ruský jednotky, no kryply jednotky a tak, hele, uh, abych zase, ano, teďka se mluvilo o hodně věcech, ohledně, ohledně toho, pozdě, že posílají i zraněný na frontu a tak dále, hele, tyhle ty věci, tyhle ty věci se dějou různýma způsobama, ale důležitý, super důležitý je, že když máte prostě 700 tisíc, pravděpodobně nějakých, to, jako u toho je to, je to nějakých jako 500 až 700 tisíc jako vojáků tam pravděpodobně, stanou se různé věci. Jo zase, to není, uh, je, to, je, to, věc, která by se neměla stávat nebo tak, jako je to něco, co je docela trapný, ale dá se očekávat, že se něco takového stane. Jo, není to, není to prostě, není to super překvapivý, jako v tomhle ohledu. Já viděl straně Ukrajinců, ano, jako může se, může se stát, když máte v ohromný městí. To já, já z tohohle to nerad dělám závěry. Jo, jako dělej, koukejme se víc na ty, na ty věci tak jak, tak jak jsou, než prostě koukat na to, uh, zdali, zdali tamhle někdo byl odpálený granátem, nebo nebyl, co jsem viděl včera na Twitteru, teda musím říct docela humus. Uh, Kdy, kdy člověk si udělá výlet bez balónu, ba, výlet balónem bez balónu. No, každopádně, to je situace, která tam je. Časy VR je teda nějakým způsobem zase v ohrožení. Není to, není to úplně dobrý, ale o tom, že to není úplně dobrý, se bavíme už od března nebo od kdy. Takže postup tam stále nějaký je, postup ovšem není super rychlej. Takže tak.